Dobrá, jsi tady. No, nevím, co bych... Nemám bodný bod. Hanička má takový malinký. No a to přijde. Všichni máte? Slyším, že klapete úplně všichni. Sarkosuchus, krokodýl. A tady kapejku. V prvohrách tak ten svět tady vypadal samozřejmě úplně jinak než dneska. Víte, na kterém jsme teďka kontinentu světa díval? Evropa? Evropa, výborný. Trilobic točený. Evropu byste hledali marně, v prvohrách byla rozpadlá na víc menších kontinentů a my jsme třeba, tam jsme to měli přilepený. Jo. Byli jsme na jižní polokouli, zatímco dneska jsme na severní. Mezi takovýma dvěma velkýma kontinentama, který se k sobě neustále přibližovali, až do sebe zhruba v půlce prvohor narazili, celý se to zvedlo a moře s trilobitama odteklo.